Tak a to jsou ty známý osvětimany. To je osmá část mého seriálu Ský Morava. Všude je tady jaro, kromě tady tohoto místa, kde je sníh. Jaro zavítalo pro osvětiman. A najednou jsem přijel a tady bylo, tady to svítí. Tohle to zatím funguje. Konečně mě to se mnou neseklo. Překvapení. A to je summit. Obrovská výška. No, uvidíme, jak to je. Wow.